Toto video je iba reakcia, nemá nikoho uraziť, slúži to ako pre zábavu, zatiaľ si užite už video. Čo bude Eva s Vítom u novej reakcie, no vlastne prvej reakcie na tomto kanáli mojom a máme tu reakciu na Fizo, vlastne je to na spoločnom kanále s Erikom a ideme nejakú, že hra na schovávanou v zakázané oblasti. Já jsem to neviděl, snad ani vy a jdeme asi na to. A hráli jsme si hru na schovávanou zakázané oblasti, kde tajné jednotky něco ukrývají. Dobre, A nikdo by na takové vec, místo hlavně- neměl hlavně chodit. fandíme Humovi. Takže jestli tě zajímá, kdo vyhrál, tak sleduje až do konce. Humi mu musíme fandit. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, tak momentálně se už před oblastí nacházíme. Co vy Kámo, jste ten domček je připraveni? vyhraný. No to jsem zvědavý a myslím si, že tak za 20 Všetci do komentáru napíšte povinne teraz. Domča ide do vojny. Jo? Chcem to tam vidieť. Dám vám srdiečko na to. minut by se měla dorazit hlídka, takže moc času na schovku No, on tam nemáme, nemá tak pojďme hodinky. na to! No lidi, upřímně nevím kam se schovat, ale půjdeme rovnou do budovy. Lidi, my s Domem běžíme úplně jinou cestou než ostatní. A já No, si zajímavé. myslím, že na tuhle schovku jsem se připravil líp jak kluci a Anetka, protože mám na sobě tenhle ten maskovací kostým, takže se musím někam pořádně schovat. A tady se všude nachází strop. Ako musím povedať, že maskovací kostým mu pomôže, ale nie keby sa napríklad schoval, neviem, pred nejaký modrý sud tam. To by ti veľmi nepomohlo, ale dobre. Tak musím opatrně, ale za chvilku budeme v budově. Tak, takhle to tady projdeme. Tady to je fakt ohromný. Tak jo, jdeme najít tu správnou schovku. To som zvedavý, kam sa schová. Super, internet. Wow. Dáme like za sputiaľ. Super, musím strihnúť. A uvidíme sa, až keď sa mi to načítne. Takže už sa mi to Tady to vypadá načítlo. odporně, jako na záchodech v naší škole. Tam Tady jsou nemusel to díry. stříhat. Pojďte. Tak ukáž. Pospravená Tak pekne. to tady ti se schovám. Tak ho jdeme na to. Tam sa neschovaj, tam ťa Krásný najdu. výhled. To budu mít přehled úplně po všech hlídačích, kde jsou. Tohle je Hlavně si nejlepší zalez. místo na sovku. A tamhle jsou Zalez, poskládané hlavně, krabice, prosím. tak se za ně jdu Nevidě- schovat. nech tě Pojďte nevidě. se. Dobrý, schováme se pěkně takhle do rohu. Za krabice, Tak, super. Pokrčím se a teď už stačí být jenom Ako nikto. potichu. Počkej, pôjde tam z jednej strany, z druhej strany a tam som videl okna. Takže predstavte si, pôjdete pri tých oknách a uvidíte tam dospelého chlapa schovávaného sa za krabicami v červenej žarivej mikine, ktorý sa natáča. Ja neviem, ja by som nejak sa snažil ako od okien ďalej, lebo to tam vyzeralo, A že to tam tamhle je jsou poskládané krabice, na tak se za ně postiach, jdu že to tam sa schovat. na mňa môže ísť, ukáž? No, tam je vidieť, tam je tráva. Je to tam vidieť. No, je tam tráva, takže niekto tam môže ísť vidieť, ale neviem, možno nebudú tam chodiť. Dobrý, schováme se pěkně takhle Nevím. do rohu. Tak, pokrčím se a Já teď tak to už stačí uvažuji. být jenom potichu. Jo, tady jsou tyhle krabice, tak bych se mohla schovat za ně. Snad mě tady nenajdou. Lidi, podívejte Kamo. se, myslím, Viem, že tá Anetka není veľmi dlho vo fyzikru, ale ide jej to úplne perfektne. Už sa správa dosť ako ostatní, len troška tak hlas upraviť. Ale že jsem nevadí. našel to správné místo, tamhle se nachází všude tráva a to se hodí k mýmu... Prepáč, že to zastavím, ale sem by som si namáhol ja. Ja by som bol ja by som mal strach, že tam niečo je. Že tam sú myši alebo hadi. Ako s myšami... Myši by boli menej horšie jak tí hadi? Neviem. Ideme ďalej. obleku, tak třeba se i zahrabeme, pojďme tam. Tak, pořádně. Nie, A, nedávajte to mohl na bych si seba. lehnout. A teď musím být schovaný. Doufám, že mě nikdo nenajde a schovaj tuhle ten telefon. schovku vyhraju. Lidi, tahle budova je fakt obrovská. Docela by mě zajímalo, co se tady ukrývá, Kámo, tady když je je takhle výzemí. zakázaná. Třeba nějaký mimozemšťani. No, Jsem ale běhal. snad ne, protože mám z nich docela strach. Tak, teď vcházím sem docela do temné místnosti, tady někam bych se mohl schovat. No to jsem zvědavý. Se to mě míň i uvidíme. Tak, dobrý. Lidičky, nevypadá to se mnou Jak vůbec dobře, potom? jsem viděl pár ostatních, tak se schovali fakt na dobrý schovky, ale já jsem tady úplně ztracený, celkově jsem z toho úplně vystrašený, co ty hlídači s náma potom udělají. Já už není čas.
No prostě jdu třeba sem a doufám, že budou se podívat někam jinam. Homie nemá čas. Sledujte, tohle by mohlo být dobrý, to je taková betonová vana, no. Když se podívám dovnitř, tak je tam docela dost prostoru. Kámo, máš Tak já si jasně dám tohle na zavěsit stranu palici. a zkusím se tam schovat. Tak, dobrý lidi, no, dám to tady pořádně nad sebe a snad jsem dostatečně schovaný. Já nevím, z tohto úhlu to vyzerá jako nějaká šopa alebo komora. Nevím. Mně to tak připadá. Dobrý, vypadá to pozitivně. No, tahle schovka by mohla být, i když snad jim to nebude připadat tolik. Mě zajímá, odkiaľ Fizi bere prostě tyto budovy, jak jich dokáže on najít. On skoro na každém videu, kde má takéto schovky, tak on má jinou budovu. On odkiaľ to bere, to sú nejaké tie Instagram účty, jak prehľadávajú tie opuštené miesta. On pozrel si tie ich tutoriály, čo som pozeral aj ja. Nevadí, ideme ďalej na video. Nápadný. Cože, slyším sirény, takže to znamená, že hlídači jsou tady. Kluci, pozor, potichu, už jsou tady! Ty buď potichu. Kámo, homie, ja ti fandím. Ja si napíšem veľké H na brucho, keď to vyhráš fixou, permanentou. Kámo, ale auto dobré. Dobrý trak. No poď, bež. No, pojďte, jdeme, tady si pravou, pěkně všude. Kámo, Tady čistý, je tady hodně děr. všimli ste si? Počkej, dám to až. No, pojďte, jdeme, tady si pravou, pěkně všude. Ten vzadu máme chodí jak Big Boss. Tady čistý. Tak kráčam zo školy domov, lebo viem, že ja som si dneska daril perfektne. Alebo tak kráčam proste normálne. Tak musím začať kráčať v škole po chodbe. Je tady hodně děr, musíme všechny prohledat. To mám ešte nezvaný zapojenú, lebo... No, super. Mám Big Boss. Čo je? No, na čo majú tie masky, oni to nemajú k ničemu pripojené. Lidi, tu trávu jsem si měl dát. Oni tam nemajú hinto pripojené ničomu tie masky, žiadnu tu, neviem teraz, jak to volá, s tým kyslíkom, nič. A na čo to vôbec majú? Čo je Fizi radioaktívny? Neviem. A na čo majú zbranie? Tam ich odstrelia? Nebo čo? Neviem. Ale odkiaľ Fizi bere takýchto furt že všade schovka, policajti, zbranie. Títo nejaký zbranie. Čo bude na budúce? Hasiči, zbranie. Na budúce, keď budú mať schovku, tam budú hasiči. Typujem si, že tam budú hasiči. Ideme ďalej. Od sebe, protože mě to tady bolí všude. Je to fakt nepohodlný, ležím tady na nějakým kamenu. A vypadá to, že jsou tady někde kolem mě. Telefon, Tak doufám, že mě nenajdou jako prvního. Snad tuhle skopku vyhraju. Dobrá, tak Pojďme tady proboraná zeď, snad nikdo neutekl. Pojď. Obejdi budovu a prohlídni to. Proskoumej to. Wow. A my jdeme dál. My se zbavili jednoho chudáka. Jdeme doprava. Čistý. Doprava. Kámo. Nebol tu Humi? Ne, Humík nie. Humi, bránca. Bojuj. Kámo, Humi sa docela bráni, kričí. Podívejte se, hlídači už tamhle chodí a zatím si mě nevšimli. Tohle to je fakt super. Jestli se vám takový schovky líbí, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku a dejte tady takových 50 000 a natočíme další. Třeba ještě s nějakou hustější jednotkou. Opatrně, tady má. Jo, dejte bacha. Pozor, Že to je tá Anetka. tady by se mohl někdo schovávat. Tak to má tam pustený. Neslyšet, doufám, že mě nenajdou. A tak keď nechceš, aby ťa počuli, tak môže byť aspoň ticho. Kamo, ja viem lepšie hrať schovku jak oni a to som to nehral aspoň. Dosť mesiacov som nehral. Nemám ani s kým. Koukejte všude, koukejte na stropy. Stropy dobrý. Koukej za krabice. A tady je. No tak to bola teda super schovka. A máme tady klíče opět. Jste obojtej. Lidi, vypadá to, že hlídači už asi někoho chytili. No, upřímně jsem rád, že to nejsem já, protože s dnešní schovkou chci vyhrát. A dokonce už jsem dopředu nad tím tak přemýšlel, že jsem si sebou vzal fizzy drink, abych... Toto je závislosť na level 1000.
Kamo, máš sa schovávať, a nie sa niekde proste sa si sadnúť a pítkať tam. Ty tam máš zostať. Tak keď sa povieme, tvárime sa tak teraz, že to je ako naozaj zbranie. A naozaj ich odchytávajú. Tak on si proste niekam vyloží nohy a ide si piť fizzy drink. Ja by som to možno urobil tiež, keby som mal fizzy drink, ako nestiažujem sa. Chápem ho? Něco k pití, tohle je příchuť kola. A pokud byste chtěli jakýkoliv fizzy drink, tak zajděte do té nejbližší večerky. No, doufám, že ho tam... Jak som počul, nejakého od ďalších youtuberov som počul, že proste ono to je vypredané aj tak na sociálnych sieťach som videl, takže no, asi ku Vietnamcovi na napodobeninu na fuzzu drink. Objevíte, já se posilním tak. Kamo, neotváraj to. A snad to dneska vyhraju. Keby mu tam do toho teraz spadol pavúk, alebo tam vliezol, alebo vyliezol z toho. Kamo, prečo mám takúto? To potrebujem niekde vidieť. Pojďte, jsou tady schody do sleva. Musíme je hledat. Kamo, poď. Tady to celý za to hledí úplně. Poď tak vezmi cedulky proste, jak v Minecraftu, daj to tam a voda nebude a urob si tak chodbu. Alebo si dobral poušen, nech môže dýchať pod vodou, tak to vyriešite. Nie? Alebo si tam dajte dvere proste. Alebo vezmite bucket a to naberte. IQ 15 trillion. Můžeme spát. Jdeme jinam. Big Boss ide. Jak kráča. Pojďte, jdem do křesla. Tady furt někdo chodí. Celý se klepu. Dobre, tak sa klepaj, alebo ticho. Ale tamhle to vypadá jako restaule. Pojďte tam pohledat. Ještě 2 minuty super. Tam je. Kolik já tady jsem? Nechte mě, já jsem to nezbíral. Kámo, Ale moc se mi to dneska nepovede. Kámo, daj jednému bombu, máš ještě druhému, po třetímu a čtvrtému. Víš, Já to prohledám celý tady. že to je Fizzy a ten dom. A Vítě. Pojďte, koukejte všude. Ne, já teraz fandím asi Fizmu. Jdeme. A nemají to, takže ty by to mal vyhrát. Pojďte tak do té místnosti. Tam on je Fizzy, já ti fandím. Někde koukněte do té vany. O, Fizzy utěk. Počujete, tak teoreticky. Vidíte tu jeho ľavú ruku? Počujete. On by mu teraz mohol dať bombu a tú hlavu by mu ešte podarilo sa trafiť o ten roh tých dverí, takže by jeden bol preč a mohol by mu zdrhnúť. Kámo, proste by zdrhol. Prosím, nech to urobí. Kámo, ne. Ale on zoroval. Aspoň uteču, ach jo, chytili mě. Mohol si mu dať bombu. Ja som mohol. Počkajte. On tu niekde kráčal, že? Takže on je nejakých týchto dier. Kamo, ako to si nevybral do toho dobrú schovku. Najdu ho, čo? Jo, to chvíli. Tady je. Ne, dom, ne. Dávej si díry. Chceš předposled. Kámo, tak to Víťa vyhral. To je možný. To jste nemohli nikam jinam. Lidi, slyšeli jste to? Vypadá to, že našli doma a ten byl poslední, takže jsem vyhrál. Za lesy. Ale slyším, že jdou i za mnou. A sakra, snad se sem nedostanou. Ale Tam nevím, jak okno já zujel. se měl dostat dolů. Já nechci být chycený, když jsem výherce. Lidi, vidíte to? Kámo, ne. Já nemám kam utéct, jestli se vám tohle video líbilo, běžte dolů. Klikněte na tlačítko, odběru tlačítko, zvanečko. Áno, počujete Víťu, dajte mne a Erikovi pekne odber a like. Ako viem, že niekto môže povedať, že sa priživujem, ale ja nemám nápad na videa. Prosím, napíšte mi do komentáru, ako ja fakt nemám nápady. Bočka, prežil som 100 desivých úkolov a má tam Freddyho Fazbeara, tak to ešte pozriem. Opačne, nie, to má 14 minút toto už video. Takže to asi livujeme. Takže zatiaľ, čau, uvidíme sa u ďalšieho videa.